S kolegou jsem vykonával dohled nad silničním provozem v obci Lázně Bělohrad, kde jsme teda se rozhodli zkontrolovat vozidlo, který na výzvu policie nezastavilo. Prudce akcelerovalo, s kolegou jsme teda za vozidlem vyjeli a rozhodli jsme se vozidlo pronásledovat. V světelných a výstražných znameních zastavení vozidla nereagoval a před pronásledující hlídkou nadále ujížděl. To mapování a tu trasu vozidla jsme předávali prostřednictvím operačního střediska dalším hlídkám, který v té době byli v okolním terénu, a v podstatě hlídka z Vrchlabí využila donucovací prostředek zastavovacího pásu. Vlivem použití donucovacího prostředku zastavovací pásu došlo k propíchání předních pneumatik pro následovaného vozidla, ke snížení jeho rychlosti a za krovým objezdem jsme vyhodnotili vhodný okamžik a vhodné místo k použití tzv. Pit manévru, což je donucovací prostředek k násilnému zastavení pro následovaného vozidla. Ten pit manévr byl úspěšný a následně došlo k zajištění pachatele. Dopustíte na ústek a dlouhý plynulý výdech. Dobrý. Tohle se nechám. Jo. 1.36. Tak za 5 minut bude další, jo. Co to jsem válka. Na ústek do úst a výdech. Dobrý. 1.29. Celý den.